hořeju tělo duši, že si zlepšíme den, to taky ne. Hele no, začínám cítit, že na mě leze da prse. Hele, a pomoc. Pomoc mi vlastně jako můžeš jako jenom ty. Tak já ti udělám k večeře lečo, jo? No, lečo. Ta deprese je pryč. Lečo léčí. Jo, to taky, ale hlavně. Pořád nemůžu uvěřit, že se srovnal takhle strapnil. Teď jako náčelníka nikdo nemůže brát vážně. Myslím, že odstoupí sám.